Rosa milosti Boží, rač skánouti z nebe, a nás zemský lid tomu schopné učiniti. Ať můžem Božská dobrodí věčně přijmouti. Sláva Otci, Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku i nyní vždycky a na věky věku. Amen. Prolom, Pane nebesa, a sestup na zemi, v život přečisté Marie Panny. Osobe svatí, z noci temnot volali tak bez přestání. Živí, živí, zde na zemi volejme, srdce naše ať vstoupí, svou milostí v nás přebývati ráčí. Děkuju panu magistru Ondřeji Mučkovi, který přišel nám zaspívat rorátní zpěvy. Vítám vás všechny na okamžiku, kdy budeme zapalovat třetí svíci. Dnešní den je vlastně, ta neděle je radostná, gaudete, to znamená, máme se radovati, to je tady vidět, že se radujete. A to téma nebo podtéma té neděle je přátelství, což je vlastně výraz toho, že tady jsme. Zjevně to všichni chápete dobře, takže vás chválím jako paní třídní učitelka, když přinesete domácí úkol. Jste hodní, že se slavíte a radujete se v pravý čas, přáteli zde. Akorát ten rozměr toho přátelování má samozřejmě více poloh. Jedna z nich je přátelit se také sám se sebou, být na sebe hodný, dokázat se ukáznit a jak si vyprázdnit věci, které nepotřebujeme, abychom se mohli soustředit na příchod Spasitele, který přijde na Štědrý den, takže do Štědrého dne ještě máme pár dní, tak se na to můžeme nachystat. Pak je tady ta poloha přátelit se s Bohem, což je pro mnohé obtížné představit si ho, a na druhou stranu Bůh se přátelí neustále s námi, takže nemusíme mít žádné obavy, kdykoliv si uvědomíme tu příležitost, že můžeme Boha vnímat, tak vlastně přijímáme jeho přátelství, které je nezměrné, je neuvěřitelně milosrdný, je stále přítomen a i pro člověka, který není věřící a který nepraktikuje žádnou víru, tak vlastně to, že prožíváme jako lidství, člověk, který jak jsme se narodili, že jo, nějak máme hlavu, máme oči, máme uši, máme ruce, máme tělo a to tělo něco potřebuje a to není jenom tak. Jako určitě každý člověk se nad tím může třeba aspoň zamyslet po původu, proč jsme tu, co tu děláme a kam to všechno směřuje. Ta radost je samozřejmě skalená tím, co se děje ve světě, ať už to jsou válečné konflikty, anebo politické pře, nebo ekonomický nedostatek spousty lidí, ale přesto máme mít na srdci to, že se v našem srdci může narodit radost, je to v hlavě. Můj strýc, když byl v koncentračním táboře, tak stál do půl těla nahý v minus 27 stupních a okolo něho byly ty řady těch lidí, kteří umrzali a on se rozhodl, že to je v hlavě a tak říkal pořád dokola, je mi teplo, je mi teplo, je mi teplo a on a ti lidé, kteří ho slyšeli, tak neumrzli. Je to prostě v hlavě, takže pokud dokážeme uvěřit tomu, že vše zlé se v dobré obrátí, tak se to také naplní. Takže prosím, pokud kdo chcete, můžete se připojit k modlitbě. Kdo se neumíte modlit nebo nevěříte, tak jenom tak vnímejte, co se děje. Nebeský Otče, děkujeme ti za to, že jsme se tady sešli při zapalování třetí svíce adventního věnce. Světla přibývá tak jako když se vyjde jitřenka a začne svítit slunce a rozsvítí se více a více a všichni potom toužíme, i když o tom třeba nevíme. Prosíme tě, abys nám požehnal, dal nám dar zdraví, dar dobrého přátelství
staré přátelství udržovat a nové navazovat. Pomoz nám, ať dokážeme rozlišit to správné, ať jsme schopni vnímat nejenom ty světové dějiny, ale také dějiny naší rodiny, našich dětí, našich matek, našich otců a všech lidí, se kterými se setkáváme. Dej nám, Pane, lásku k druhým lidem a schopnost odpouštět a znovu začínat. Dej, ať pochopíme, že je to v hlavě a že můžeme se rozhodnout, jestli budeme dělat dobro nebo ne. Amen. Amen. Tak já jdu zapalovat a Ondřa vám ještě zaspívá. Rosu nám dejte nebesa a oblaka vylejte spravedlivého. Odloženě v svůj, Pane náš, a zapomeň už na naše nepravosti. Let tvé svaté město je pouští, opuštěný je Sion. Jeruzalém je lidu prázdný, to místo tobě zasvěcené, dům tvé slávy, kde chvále tvé zpívali otcové naši. Rosu nám dejte nebesa a oblaka vylejte spravedlivého. Pohlédni, Pane, na ponížení lidu svého, ať přijde ten, jenž přijít má. Pošli beránka, ať vládne zemi, od skály na poušti až k hoře Sionské dcery. Ať on sám sejme jeho poroby naší. Rosu nám dejte nebesa a oblaka vylejte spravedlivého. Upokoj se, můj lide drahý, neboť blízko je tvoje spása. Proč se trápíš v úzkostech, proč tě bolest svírá? Zachráním tě, neboj se, doufej. Vždyť já to jsem, já Hospodin, Pána Bůh tvůj, Izraelův svatý a spása tvoje. Rosu nám dejte nebesa a oblaka vylejte spravedlivého.